Please, when you give him a knockdown, many people come off of the back of the head and you have a flashback. And your angle is very good, yeah, for kicking and for knee, yeah. Please wait. Fine, okay? When you are not sure, it's grounded, it's not grounded, give him a uppercut. Everything is fine. Or knee to the body. Or knee to the body, it's fine, yeah. And the cage ball is the same. Look, yeah, for the knee to the head, the knee is down, the hand is down. Tady ještě něco? Všechno v pořádku. Chtěl ještě. Single ho kontroluje jako nahoru, to znamená, já bych se musel zabrat, dostat se sem. Skončíme tady. Tady potřebuji jít na těsno. Mít to na milimetry, brát si tady tu nohu, pak jak se to vyvine. Bude bláznit, jsem schopný si ho stáhnout, sebrat si záda, nebo jsme tady, silovčička, vydechnu, nechám ho vybláznit, vylejzám hír. Sypačka, stabilita. Sypačka, zádička, nebo uskáču. Loptu, nějaký jeden dobrý fakt tady cut not. Jeden stojí, nic jeden dá. Druhý, třetí se počká. Můžu si to chytit, pohlídat si tu stabilitu, co nejvíc skákat. Křáv, tady to najeba. OK, on zablázní víc, chodí mě, ale už bude seklej a budu mít z toho pak prostor aspoň strhnout. OK, dnes to si sloupím. Tady mám zabičí, přitáhne si tu vlastní nohu, přesně. Tohle se dá zbírat. No, až to malý tom skáčeš, rozchodíš, tak se to jako dostat tak jako chybne. Podle to v pohodě na nohy. Cože? Nohy pohodě na nohy, to trošku zahávo. Ví je to, ale snad to nejde ty křičí, no. Trošku. Průběžně to potahuj. Má mírně intenzivní, neintenzivní poloha a dlouhá poloha. To pomáhá na to. Proč to děláš? Teďka tohle? Jo. Si skočíme, jo? Yes. Tamhle jsi na diagonálu, tady to je pro nás malý. Dobrý, Juka? Yes. A budeme tu drážit, tu mršku. No. Neodrážit to tak, bylo to vidět po podrazu. Aha. Ale rozbíhá se, nevadí mi to. Naopak, hop, tak jenom snížím údery. Jo. Dám je níž. Jo, jenom aby už nebyl v té fázi, že už je dole a aby tam neletěl do tůdů. Dole, jo. Jeden, špíhové, špíhovka. Tak, dobře. To je ono, dobrejče. Nesmí to být. Bez emocí, prostě bez emocí nemůže to být za každou cenu. Uvolněný, rychlý, tvrdý, ale ne silový, ne tahavý. Trestat, až spadne. No, on jeden bude vydrží, dva vydrží, no, vlastně a nesmí mu v tom, nesmí to být moc. Zkočíme si jedna a kolem. Wow! Let us walk in. I'll put you straight on.
Rozprnou toho postavení situaci. Je to tam! Yes! Je to tam! Pane ještě! Je to tam! Hej! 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 A on to ani neviděl nakonec. No to bylo nic nic a pak z jednoho do druhého kola. Masakr. No. Ze druhého předtím. Kdo tam se mnou byl? Ale v půlce čtvrtého kola jsem se začal radovat, že je konec zápasu. Že jsem si myslel, že... Já jsem myslel na tebe, říkám, konec! Že to zastavilo kvůli tomu kapitě, že mu docházela síla pak už. Že už to bylo jako... Nepřišel od začátku silný. Nepřišel ti? Nepřišel mi. Jako přišel mi, co bylo v piči, protože jsem chtěl být u klece, že když mě hodil, tak ty pozice, jako to se umí snechat, v tom jsem cítil, že má páru, ale na tom klinči u stěny ne, ale kdybych tam na chvíli zůstal, víš, kdybych se hned nezvedal, tak to by bylo v piči. Jo, tak to zamkne, no. A by si s ní klinčů utíkat? Cože? Jestli by šlo utíkat, Ale pak jak tam byla krev, to se smakalo jak debil. Jestli jste mi jednou slyšeli, jestli jsem tam šel, říkám, do piči. Víš, že tam fakt stačilo, aby udělal tenhle trip. Já jsem ho zkusil, ale já byl na druhé straně, že jsem tam měl tu stabilitu, abych ho přehodil. A ty kolena mu dělali, jako ty tam dělali. Já víš, že na to tělo. No, to jsem slyšel. U té stěny jsem se cítil jako safe. Že vím, že tam si ho napoduju, že tam mě nemá jak ohrozit, ale když takhle tam začal už jako klouzat podložil jsem třeba pod míst, a věděl jsem, že musím hned stávat, že na chvíli, když jsme se zasekli dole, než se mi podařilo třeba chytit stabilitu, že to tam uklouzlo, jak tam byla krev, tak to šíleně klouzalo, to pak bych chtěl zalobovat za lepší podlahu u kluků tady, ale tam jich se klouzalo a cítil jsem, že začíná Karel nabírat pozici, že to by byl pro mě jako puser, že tam jsem cítil, že ta síla je opravdu veliká, třeba asi jo, subjektivně třeba dvakrát tak jako pracnější by to pro mě bylo u bránice ze země, když by cvaknul tu pozici, než na té stěně. Tohle to mě jako překvapilo, ten rozdíl mezi prací u té stěny, kdy jsem snažil jako dostat a házet mě, a tím, kdy byl kousek od toho, že cvakne tu pozici na té zemi. Vážení přátelé, máme po mém velkém zápase, díky všem, kteří jste tuto cestu prožívali se mnou. Pro mě to bylo osobní, náročný, spousta vzestupů, pádů. A teď je to zase na tom sedmém obláčku. Ještě to nemám úplně zpracovaný, to, co se odehraje, ale už teď vím, že jsem jako spokojený a vlastně těším se zítra, až dorazím za malou, který bude úplně jedno, že jsem dneska šel nějakou pětiletou cestu, že jsem tady zápasil, že jsem pro mě vyhrál důležitý zápas, to bude ráda, že je se svým tátou a ten bude držet na houpačce, ale dnešní večer si ještě tak jako vychutnám teda sám s tou výhrou. Crazy jízda, díky samozřejmě i Octagonu za tuhletu hozenou rukavici. S touhletou jsem se před pár lety rozloučil a jsem rád, že to klaplo. Jak říkám, že když opravdu něco chcete a už to nevypadá, že to dopadne, tak stejně když máknete a dáte do toho vše, tak se to může zlomit. Může, nemusí. Může se to zlomit a nakonec se vám zadaří. Tak se mějte. Čau.